What's up, lidi? Vítám vás u dalšího videa. Dnešní video začneme hned takovým potěšením. Protože můj kamarád Max, kterýho jste viděli v nějakých videích, je prostě feláček a zabíjí to na kolobežce a doteď jezdil na kolobežce, která je moje stará. A mám k ní nějaký city, takže mu ji nechci zrovna tuhle dát, ale rozhodl jsem se, že mu postavím jinou. Takže jdeme mu ji dát a uvidíme jeho reakci. Pak si půjdeme zajezdit. OK, Max akorát přijel, takže já mu jdu otevřít dveře a uvidíme jeho reakci na tady tuhle koloběžku. Čo, Max, já tady něco pro tebe mám. Co? Koloběžka? No, máš svoji. Jezdil se doteď na mý, starý. Yes? Tak máš úplně svoji. Sick. Ještě ale musíme do Gizmány rychle. Dá tam jiný gripy, protože ty jsou na prd, tady díra, ukáž. Jinak Urban Art deska, tilt vidlice, dáme tam jiný kolečka. Je to úplně hoďka. Už to jedu. Kamo, ne, asi už má skill, tak jo, jedeme do Gizmánie. Tři koloběžky. Máme tři koloběžky, pauti teďka, dva skatey. Haha, let's get it. OK, máme tady dead rail, kolečka, foam gripy a grip tape. Ukáž, hele, yeah. Udělej drop test, dropní. Je to tak? No. Jo, to jde. To jde. Dali jsme tam zlatý bombičky. Jo, benzís. A můžeme jít šredit. Šredit hard. Car Max. OK, tak jsme na bábě. Ukáž monstříku. Ty vole. Koloběžka ready. Skut, skut, bang, bang. Koloběžka ready. To doufám, že nám dáš aspoň telvip do videa. Hned tam bude. Ty monstříku. Máme tady Slovensko opět. Co pro nás máš za serky v Prahe? Tak hned, ne? Hned, ne? Hned? OK, OK. Půl lápku, to nevím, si mám, ale OK. Půl lápku. A nose 3. Jak Míša umí, tak nose 1. To nič? Repete. Půl láp. A nose do 3 šediny, jak pánko. Still going. Okay, okay, we're still going. I knew it. A front side. To bylo to taky veterný freestyle, takže... Dobré. Dobré. Yep. Tak to vypadá. Na to, že Míšo za mnou běžel, tak si myslím, že to ten iPhone zvládl celkem dobře, takže shoutout za Apple stabilizaci v Zero 5. Jsem nečekal, že to nebude tak hrozný. Skrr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 
Dám na Anuál. Manuál, a.k.a. Manuál. Emanuál? Niečo do toho bengu. OK. Pôjdeme ešte na tú bedňu. Sam pôjdeš ešte? Na tú bedňu som sa teraz rozhodol. OK. Line in. Oh, 50. Má dobrý fit, vieš ako. Preto som chcel, aby si OK. Oh, Manuálek pozlobil. Vyslalo ma. Pozlobil. Crank grind, menisek,
A můj pád mě stál bebíčko. Nevím ani jak, ale je to tam. To je gang, gang. Gang krvi? Krvavý gang. Jestli nekrvácíš, tak se nepušuješ. Když to moje nebo moc pushing, ale basic shit, ale stává se. OK, Mišo, Mišo. Krenkin. Oh, no ti to seklo za ní pek. OK. Many. Oh, je to moc krátký, no. Sakra. Whoop. OK. Dávám to, jako by som mal McDonald's na raňajky. No jo. Já jsem byl stejně moc blízko teď, bratře. Tak si pojď, Myšičko. O, oh, yes. Ale dobrý. On není nikdy spokojený, ten kluk, nikdy. OK, repete. Co? Vypáka z menu? Na BMXku? Čo ti jebe? O, ty mě chceš zabít, kámo? Mě chceš zabít. Byl dlouhej, teplej den, takže k večeru už to tak nepadá. To je jak já hned první lineu. Plesk na zem. To právě padá. Jo no, ale na druhou stranu, jak bysme chtěli. Tomu se říká empty pop. Dobrý empty popík. Tomu se říká mega bunny hop. Ale chyběl tam ten telvip. Teď to dá, teď to dá. Lajku to, jestli si myslíš, že to dá. Teď to dá. Teď to tam je, Míšo. It's coming, yes. Beautiful. A pojď si. No jo, to má na každej. To má na každej ten nose manual, ten blázen. Ještě abys to pokazil tohle. Potrápilo, ale potrápilo, no. Tak jo, teď si dám něco já. Budeme se takhle střídat. A mezi tím se tamhle Max rozjíždí na nový koloběžce. Pak natočíme Maxe, doufám, že mi dá aspoň telvip do videa. Tak já dám Míšovi tady taky backup. Dám něco tady a chtěl bych zkusit párkrát, protože jsem to tady dřív dělal a trvalo mi to vždycky hrozně dlouho. Tak sválně zkusím. A je to backlip 2.7 do manuálu a něco z toho. Když už ty manuály tady. Je hrozně hard tenhle trik, hrozně hard. No, klepnu jsem tam tím předním, sakra! Bacha, bacha. Kámo, ale to jsem si vybral celkem oříšek, sakra. No, treba se na večer potrápit. Jsem se zlakal. Co jsem si to udělal. Člověk to mám. Koukej, jak mám chain. Tady, tady. Aha. Dobrý, ne? Počkej, počkej. Tak ale. Jel jsem na tom jak kačer Donald, ale je večer, jak jsem říkal, byl dlouhej a teplej den, no a radši půjdu dělat něco jiného. Nechci se úplně vytočit, abych tohle video furt dotočil s úsměvem na tváři, takže tohle mi stačí. Dám to odtěl okolo bazénu sen. A co dáš? No, hang five. Hang five? Ano. Pojedeš na předním kolesu? Tak to.
Tak jo, no. Let's go. No a odkud jsi, jsi říkal? Jsem z Bratislavy, mám 25 rokov. Tuto jsem na výletě, bez rodičov tentokrát. A... Stále jedu? Na předním kole. Wow. Už dáváš telvip? Ještě úplně se na to nezvykl, ale bude tam dneska, bude tam, cítím ho. Co ty tady, ty dáváš telvip? Prej ne. Dám na tomhle railu něco do feky a skočím do bazénu a tím otevřu bazén a dáme si něco bazén. OK, tak jedu, dál než jsem čekal. Oh, sakra. Zase jedu dál, ale to nevadí, ne, už jsem tam poskočil. Ale zaimprovizoval jsem a no jak jsem to zachránil. Na to jsi si poskočil, dva barspiny dnu. Barspin, rychlej. OK, vzal jsem do bazénu, tak si dáme pořádnou serku čistou. Jo, fast boy. Nohu jste neviděli. A urob salto, salto, my chceme salto, všetci. Ježiš, to jsem nečekal. To bylo trošku jako jen tak tak. Keďže nemám kameru, teda helmu, tak dám iba hore, fučem. Iba tamhle nahore bude fučem od Bratislavy. Buď opatrný, frajer, keď nemáš helmicu. Jo. God damn, bro. OK. Tak to bylo nejvíc impressive. This is very, very impressive. He's still going. Tak máme tady Maxe na nový koloběžce, jak vidíte, ukáže ze svoje zlatý. Wow, zlatý jako úplnej champ. Bang, bang, bang. Bang, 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 takže přestáme tu pyramidku. Dáme telvip. Tak pojď. Go get it, son. Skoro, skoro. No, pod sebou, kamaráde. Dobrý baleťáček. Hele, hele, hele. No. Jo! Pojď sem, je tam první telvip na nový kolo brndě. No a Max teď to dal i z tohohle na zem, když jsem netočil, takže... Uvidíme, jestli to dá znovu, frajerek. Frajer. Hele, up. To byl nějaký jenom mé kikle skoro. No. Je to Maxův asi pátý den na koloběžce, takže si myslím, že hodně dobrý. Kolikátej? Šestej, pardon. Tak pojď si. Musí se soustředit, kamaráde. Hele. No. Ale ten si normálně úplně poletěl.
úplnej Spider-Man, kámo. Top, top, top. Max Derimi na YouTube. Demiri? Max Demiri na YouTube. Uvidíte jeho cestu na nové koloběžce, jak to hrotí. Yes, mama. Sledujte mě. Uvidíte držky pořádný a všechno možný ostatní. No a máme tady úplně prázdný park, takže my, Míšo, ještě něco veme. Let's go. Mám tam špinavé pery, že? Ne, máš krásné pery, jak princ krasoň. Ukaž, daj mi. Kdo má ten joystick? Dobrá sérka. Nechtělo se mi točit dneska, ale říkal jsem si, že pro vás natočím i třeba takovej ten den, kde to nejde úplně nejlíp, že jo? Vždycky vidíte dny, kde je to super a padá to. Někdy na držku, někdy dobře. Ale dneska to bolelo. Dneska to nebylo zadarmo. Takže, abyste mě podpořili, dejte tam odběr a like. Baví mě pro vás natáčet na YouTube teď, takže pište mi do komentářů, co byste chtěli vidět, co mám točit, aby mi to trošku pomohlo s mojí tvorbou. Max si teď vymyslel, že by se chtěl naučit board slide. No už jedeš pomalu a bude to bolet. Radši jet rychlejc. Tak se ukaž, první pokus board slideu. No, předkloň se trošku dopředu, kámo. Aby ti to nepodjelo. No. Třetí pokus, dámy a pánové. Max Derimi board slide. No, kámo, ten byl ale proper. Ten byl fakt na jedničku. Já to cítím, že to dá, tak jedu s ním. No, přesně tak, Maxíku. Ne. Kousek, kousek, dávej. Tak teď, teď. Yes. Wow. Yes, je to tam. Je to tam, můj první board slide. A nebyl špatný, kámo, proper, proper. Jo, jo. OK, tak tohle bylo dnešní video. Takový s odřenýma ušima, jak se říká. Ale bohužel každý den není posvícení a aspoň vidíte, jak vypadá den, když to není úplně 100%. Ale Max dostal novou koloběžku a dal board slide dneska, takže si myslím, že stále super video. Takže jestli byste chtěli zase vy vyhrát nějakou koloběžku, tak tam dávejte ty subscribers, protože při 30 tisících si myslím, že bych mohl dát další díly, anebo třeba zase koloběžku někomu z vás. Takže dávejte tam odběr, like a vidíme se u dalšího videa. See ya!